Když jde o život, přeparkovat nestihnete. Tak zní heslo kampaně, jejímž cílem je upozornit na špatné parkování, které mnohdy komplikuje dojezd složek záchranného systému. Kde chceme aspoň nechat 3 metry k průjezdnosti hasičské a požární techniky. Není to akce, která by byla směřována k tomu, že budou špatně parkovat, ale ať si hlavně uvědomí to, že tam ta technika potom nejde projet, aby my jsme udělali aktivní a profesionální zásah. Kontrola vybraných ulic ve městě proběhla v září za asistence městské policie. A je to pouze informativní, kdy jsme projížděli Beskydskou sídliště, Školskou čtvrť, Františka Horečky a Dolní ulici. To je takové nejvíc palčivé, protože jsou ty průjezdnosti tam úzké. Ti lidi by si mohli uvědomit, že nastání na tom chodníku a na křižovatkách je pro nás komplikované, protože nevytočíme to vozidlo na jedenkrát a musíme pak nacouvávat a na několikrát to najíždět. Tentokrát dostali neukáznění řidiči zastěrače pouze kartičku se sloganem 3 metry k životu, aby si uvědomili, že zaparkovali na nevhodném místě. Je nám samozřejmě jasné, že těch parkovacích míst u těch bytových domů je méně, takže budou se hledat samozřejmě nějaké alternativy na to, kde oni zaparkovat, ale jde o to, aby si uvědomili, že stojí špatně. Akce se bude opakovat v říjnu, tentokrát už však budou špatně zaparkovaná vozidla pokutována. V září proběhlo také pravidelné cvičení v podobě požáru osobního vozidla v podzemní garáži u Alberta. Společně s jednotkou hasičského záchranného sboru z Kopřivnice jsme provedli vlastně taktické cvičení na likvidaci toho požáru. Hlavně jsme potřebovali zjistit, jakým způsobem by se dala ta garáž odvětrat, jak tam funguje elektrika, jak otvíráme vrata, tak, aby jsme zabezpečili výjezd i toho hořícího vozidla ven z té garaží. Hasiči po příjezdu nouzově otevřeli vstupní vrata a vyhledali ohnisko požáru. Nasadili 3 vodní proudy a přetlakové ventilátory pro odvětrání. Zasažené vozidlo bylo odtaženo navijákem. Celý cvičný zásah trval 5 minut a 17 sekund.